Tak dobrý den, děkuji za úvod. Kolegové tady hovořili o, nebo zmiňovali infrastrukturu pro přenos frekvence a času v rámci sítě CESnet. Já tedy zkusím promluvit trochu víc o této infrastruktuře a začnu možná obecněji tedy o tom, co jsou atomové stupnice a jak vlastně řešíme otázku přesného času v CESnetu. Takže termín časová stupnice, nevím, jak moc je obecně známý, je to v podstatě věc, kterou asi jste o ní nepřemýšleli, ale běžně to používáme. Pokud k nějaké události přesuneme čas, tak tento čas je vztažen k nějaké stupnici. Ať už to je stupnice generovaná hodinami, konkrétními hodinami, podle kterých ten čas měříme, nebo to může být obecně nějaká stupnice, která je v podstatě virtuální, je dohodnutá, máme jenom její aproximace nějakými zařízeními. Čili časových stupňů existuje velké množství, můžeme si definovat, jak potřebujeme, a samozřejmě každé přesné hodiny realizují svoji vlastní stupnici. Z těch běžných stupnic, které v životě běžně používáme, tak všichni známe stupnici UTC. Začnu ale možná jenom stupnicí TAI, která je trošku jednodušší. TAI je prostě mezinárodní atomový čas, kdy sekunda má délku podle definice SI, či na základě přechodu v atomu cézia. A tento čas tedy plyne v podstatě kontinuálně, nejsou tam žádné přestupné sekundy, které znamená UTC. Čili fyzikové používají stupnici TAI, protože pokud položí si dotaz, kolik uplynulo sekund mezi dvěma intervaly, mezi dvěma časy v té stupnici, dostanou přesnou odpověď. Toto už neplatí v stupnici UTC, kdy stupnice UTC slouží pro běžné využití a je tedy navázána, nebo navázána je, v podstatě respektuje skutečně pohyb země a tudíž udržuje nějakou minimální odchylku vůči astronomickému času. Problém je v tom, že máme vlastně dvě definice sekundy. Taková ta stará historická je, že jeden den má 80 400 sekund, střední sluneční den. V 50. letech byla přijatá nová definice v rámci systému SI na základě tedy záření přechodu v atomu cézia. A samozřejmě to jsou tedy dva jevy, které spolu v principu nesouvisí, takže se ty stupnice musí nutně nějak rozcházet. Tudíž stupnice UT je atomový čas, který respektuje pohyb Země v sluneční soustavě. A pokud se tedy ta stupnice UTC, kde má tu sekundu SI, nějak odchyluje výrazněji, vkládá se přestupná sekunda. Teoreticky ta přestupná sekunda se může i vynechávat, ale to se ještě nestalo, čili zatím se vždycky jenom vkládala přestupná sekunda. Tím se tedy stupnice UTC a TAI rozchází a vznikají s tím některé problémy. Tak to byl takový úvod. Teď tedy, jak jsem říkal, každé hodiny tvoří svou vlastní stupnici. CESnet má tedy svoji atomovou stupnici na základě cézijových hodin. Jedná se o hodiny typu 5071A, což jsou nejběžnější komerční, nebo nejpřesnější komerční cézijové hodiny. Pokud byste někdo chtěli nějaké kvalitnější, tak si musíte vyrobit sami. A je to práce tak určitě na rok pro jednoho, dva fyziky. Tady máte na obrázku ty hodiny, je to trochu takový retro design, na mě vlevo ty sedmisegmentové displeje LEDkové. Je to tím, že se vyrábí v podstatě bez nějakých větších změn už přes čtvrt století. Historicky tedy byly vyvinuty vlastně na konci 80. let u Packardů, postupně tedy, jak se předávali, Agilent byl nástupce, vlastně tam se převedla část výrobku Packardu, později firma Symetricom a před dvěma lety byl Symetricom pohlcen firmou Microsemi. Takže hodiny vyrábí už ty výrobce, ale jsou pořád ty samé. Kdybyste chtěli vidět skutečně naživo, tak se přijďte podívat do CESnetu, máme je tam na sále, ale není to zase až tak nic zajímavého, je to prostě krabice 3U. Akorát, když jsme tam instalovali předtím asi z 5 lety, tak někteří kolegové se tam šli na ně podívat, říkali, opravdu tam bude napájení a nic jiného,
a ven z toho tedy padá nějaké časové impulzy. Takže nevěřili, že ty hodiny nemají čas od nějakého jiného zdroje. Prostě oni ten čas dělají a ten čas tedy, protože jsou Celsiusové hodiny, tak vyrábějí nebo tvoří podle definice sekundy v rámci SI. Tak máme-li tedy časové stupnice a atomové hodiny, tak je musíme nějak přenášet, porovnávat. To je základní metodologický problém, jak tedy porovnám dvoje relativně přesné hodiny. Stačí to porovnávání, někde se musí často, někde stačí třeba jenom při nižších požadavcích, třeba jednou za několik měsíců nebo i let. Ty Celsiusové hodiny vám udrží docela dobře čas s odchylkou na nějaké mikrosekundy i při další dobu, řekněme, mnoho měsíců. Porovnání na krátkou vzdálenost nečiní problém. Prostě se vezme koaxiální kabel a porovnají se pulzy z těch dvou hodin. To jsem ještě neřekl. Ty hodiny reprezentují čas v takzvaném signálem PPS, pulse per second, což je normální obdélníkový signál, kdy náběžná hrana toho pulzu znamená začátek sekundy. Čili jednu za sekundu se tam objeví prostě jeden puls. Čili porovnání na menší vzdálenost nečiní problém. Na větší vzdálenost už je teda systém složitější, jak to realizovat. Také v minulosti se běžně i ty hodiny na národní úrovni porovnávaly tak, že se udělala kampaň, že se vzaly jedny přednostné a s těma se jezdil po Evropě. Skutečně se prostě převážili a tam na místě se porovnávali v těch jednotlivých laboratořích, jak vypadá, jak se tedy chovají ty jejich vlastní hodiny. Což nebylo vůbec jednoduché, protože se musí započítat i vlivy třeba změny nadmořské výšky, čili pokud se jede s těma hodinama někde přes hory, tak se to nějak projeví, oni se nám trošku spozdí a tak dále. Samozřejmě pokud ta laboratoř je v nějaké jiné nadmořské výšce, tak se to také musí respektovat. Dneska se tedy, nebo od dob, kdy se tedy běžně začaly používat navigační systémy, a to především GPS, všichni víme, že Galileo je sice krásný projekt, ale ještě toho moc nepředvedlo. GLONASS je použitelný v jisté míře pro přenos času. Čínský systém Beidou, ten v Evropě nás nějak moc pro nás vliv nemá. Tak běžné přijímače GPS jsou schopny poměrně slušně produkovat stupnici GPS a existují speciální přijímače, které jsou právě určeny pro diferenciální, pro to porovnání, pro ten diferenciální přenos, porovnání dvou různých hodin. Tak to je metoda, jakou si běžně porovnávají dneska hodiny v národních laboratořích. Pro extrémní přesnost existuje obousměrný satelitní přenos, ale to znamená, že si musíte zaplatit a rezervovat obousměrný kanál na geostacionárním satelitu. A to, že jak je zřejmé, je velice drahé, protože satelitů je málo z principu. Oni musí mít odstup asi 2 stupně na oběžné dráze a speciálně třeba nad Atlantikem pro přenos mezi Evropou a Spojenými státy. Tam je ten prostor malý a je to opravdu, to si dovolí jenom několik málo laboratoří na světě, takový to přenos. No a ta poslední možnost, která právě kam směřuju, to je to, co také děláme v CESnetu, tak to je přenos optickou linkou. Tím, jak se v posledních letech staly optické linky běžně dosažitelné, existuje infrastruktura a navíc je možné sdílet ty linky s normálním datovým přenosy, protože opět nikdo jako nepoloží vlákno několik set kilometrů jenom kvůli přenosu času. To tak bohaté ty laboratoře určitě nejsou. Tady je mapka, která už je stará několik let, ale v zásadě tam se moc toho nezměnilo. Jsou tam běžné optické trasy v Evropě, které se používají při přenos času. Vidíte tam tu trasu mezi Prahou a Vídní, což je ta naše záležitost. Je tam taková ta dneska už provozněná ta trasa, co je Čarkovaně z Braunschweigu, kde je tedy PTB, čili německá laboratoř, přes Strasburg, Paříž, kde mají tedy francouzskou laboratoř, až do britského NPL, což jsou laboratoře, které již mají optické hodiny a tudíž oni potřebují takovýto přenos, plus tedy nějaké další trasy. Kolegové v Polsku také velmi výrazně pokročili budování optických tras.
Ta naše infrastruktura, když jsme ji začali tvořit před nějakými 7-8 lety, tak měla tedy několik cílů. Primární byl tedy porovnávat všechny CZ-ové hodiny nebo automové hodiny, které jsou provozovány v institucích, kde jsou napojeny. Myslím si, že kromě Telekomu, který si řeší to svoje porovnání se stupnicí, tou národní stupnicí, svým po svém, ty mají vlastní linky, tak vlastně všechny běžně dostupné, nebo všechny hodiny, o kterých víme, v České republice jsou do této sítě zapojeny. O nich zase není tak mnoho těch organizací. Naopak, tato infrastruktura umožňuje vlastně vylepšovat tu národní stupnici. Národní stupnice je provozovaná v Ústavu fotoniky a elektroniky, jmenuje se UTCTP, ten sufix TP znamená Tempus Pragensis, a je to vlastně, je to stupnice UTC, ale ve smyslu její národní aproximace. Prostě v každém státě je laboratoř, která provozuje takovou tu aproximaci stupnice UTC a má tedy jako k tomu vlastně přidává to svoje označení. Takže v Rakousku, to se zmiňujeme, je to prostě UTC BEV, kdy BEV je jméno toho institutu ve Vídni. Samozřejmě tato síť umožňuje také distribuovat přesný čas, čili pokud byste někdo potřebovali přesný čas z atomových hodin, tak je možné ho k vám takto dopravit. Kolega před chvílí zmiňoval přenos koherentní stabilní frekvence, to je úplně jiná úloha než přenos přesného času, to je vlastně další tedy s cílům, kdy na té lince mezi Prahou a Brnem vlastně dneska už tam funguje koherentní přenos, to znamená, ten laser musí dosvítit z Brna do Prahy a zpátky, čili přes 600 kilometrů, a musí ten signál být stále ještě koherentní na tom, když se vrátí zpátky, by bylo možné prostě porovnávat fázi toho signálu. No a v neposlední řadě samozřejmě jsme zapojeni do různých mezinárodních projektů, takže nějak spolupracujeme a také samozřejmě je snaha propojit ty infrastruktury s ostatními a samozřejmě jsou i snahy to nějak generalizovaně udělat v rámci Giantu. Tady je teda ještě jednou mapka, kterou už jste dneska viděli, takže trochu podrobněji. Máme tady seznam těch institucí, většinou jsem se zmiňoval. Klíčovou roli má tedy Ústav fotoniky a elektroniky. O vídeňském BEVu jsem také mluvil. UPT, to je to, co o čem hovořil kolega Číp. Co ještě nepadlo, je VUGTK na lokalitě Pecný, což je vlastně na Ondřejově. To je výzkumný ústav geodetický, topografický, kartografický. A vlastně naposled připojenými hodinami jsou hodiny, které jsou vlastně v Dejvicích, jenom vlastně přes sousední ulici na elektronické fakultě ČVUT. Koukám, že čas se nachyluje, takže tady jenom stručně, tady máme tu historickou linku do Vídně, která je v provozu od srpna 2011, a ačkoliv někteří zahraniční kolegové tvrdí, že oni byli první, tak nebyli. Myslím, že jsme skutečně první, to je první případ, kdy se přenášel optický čas mezi dvěma národními laboratořemi. Tak, to je tato linka. Bohužel tedy ta linka se přenáší ten čas po páru vláken, takže to má to některé nevýhody. Ty ostatní přenosy se dějí v jednom vlákně obousměrně. Tady je ta již zmiňovaná linka do Brna, kde je vlastně vyhražené pásmo, to je ta zelená barva, tam jsou potom použity speciální zesilovače, které jsou obousměrné, čili v tomto vlákně je v tom zeleném pásmu prováděn obousměrný přenos v jednom vlákně. Tady je další teda mapka, situace v rámci Prahy je taková poněkud komplikovaná. Kolegové ze sítě PASNET nám umožnili využívat jeden kanál v rámci jejich PASNETí sítě, a protože, jak jsem se zmiňoval, klíčovou roli hraje teda Ústav fotoniky a elektroniky v Kobylisích, tak my trasu mezi UT, což je tam ústav taky, kdo neznáte, tak prostě v Praze taky ústav, kde je uzel PASNETu, a tady v Zikovou ulicí, tak tam máme tu linku, aby to jeden kanál CWDM,
a my jsme ho vlastně používáme jako obousměrný kanál DWDM, čili máme tam 16 kanálů v rámci toho jednoho jejich kanálu. A potom tam teď běží po tom kanálu vlastně přenosy ze času ze tří organizací, z CESnetu, z FELu a z VUGTK. Tady mapku jednou z těch schémat jste viděli, druhý ne, to je vlastně jenom to, co asi tady nezaznělo a je podstatné říci, ta část vpravo, kdy se ta nejistota zvyšuje, to není tou metodou přenosovou, to je prostě tím, jak se ty hodiny rozjíždějí. Čili my jsme tady, tyto přenosy jsou mezi dvěma místy, dvěma různými hodinami, takže nás zajímá vlastně, kam se dostaneme jako nejníž, protože ta část vlevo, dokud to klesá, to je fázový šum metody a to nám říká, jak ta metoda je kvalitní. Pro porovnání tam jsou potom použity metody přes satelit, kdy vidíte, že každopádně tedy optický přenos vychází lépe. No a to je jenom teda poslední vlastně slide stručně. Tady v rámci toho demonstrace je tam na stole pár zařízení, které, pokud vás to zajímá, přijďte se podívat. Mám tam rubidové hodiny, ty jsou řízeny, je tam teda jeden GPS přijímáč, mám tam adaptér pro přenos frekvence a času, který je zapojen přes cívku 50 km vlákna a je tam tedy možné málo zobrazit třeba, že vlastně je fázový šum signálu z GPS velice poměrně velký. Málo si uvědomuje, že GPS má sice přesný signál, ale kvalitní oscilátor krátkodobě je mnohem stabilnější než signál z GPS. Samozřejmě po delší době, několika minut, se to potom obrátí. A můžu tam i demonstrovat vlastně pomocí motorizované linky, jak se celku měřitelně projeví prodloužení trasy o té 50-kilometrové trasy o pár desítek milimetrů. Takže to bylo všechno, děkuji za pozornost a asi bude čas na dotazy, pokud je tady prostor, já nevím.